Protože letošní Velikonoce přicházejí nezvykle brzy, je třeba se na ně řádně připravit a nenechat se zaskočit. V úterý 27. března proto v sále Kulturního domu Terezín proběhlo již tradiční velikonoční tvoření, které pořádala Komise pro práci s mládeží, sport a kulturu města Terezín a spolek Ženy Terezína. Všichni účastníci si mohli vlastnoručně vyrobit ozdobné velikonoční věnce na dveře pod vedením floristky Radky Hazuchové. Na akci nechyběla výtvarná dílnička pro děti a malá prodejna jarní dekorace. Dneska máme velikonoční tvoření tady v Kulturním domě v Terezíně a na žádost vlastně žen tady v Terezína tak děláme věnec. A ženy si můžou zvolit buď to věnec na dveře, anebo dokonce věnec i na stůl. Já jsem zvolila materiál, dřevo, plás, stuhy, tak aby to neoschlo, byť ty Velikonoce už máme za týden, ale aby to tu radost v té domácnosti dělalo i delší dobu. Jsou tady i malí děti, v podstatě my to děláme už od roku 2006, takže z těch úplně malých dětí se stali dospěláci, takže oni už vědí, dělají to pravidelně na Vánoce a na Velikonoce a úplně malé děti tady pracují s Katkou Hlavinkovou z Kulturní komise města Terezín a dělají si tam svoje malování velikonoční a vystřihování. Další terezínskou akcí bude v sobotu 7. dubna zahájení turistické sezóny Terezínské pevnosti. Na Retranchmentu 5 a v Kavalíru 2 vás bude čekat bohatý program plný dobových kostýmů, připravených scén a bohatého občerstvení. Více informací o akci najdete na turistickém portále www.terezin.cz.